Kolikrát denně lžeme sami sobě, aniž bychom si to vlastně uvědomovali? Ahoj, já jsem Kristina, instruktorka jógy a taky zakladatelka studia Klidovo. Vítej nebo vítejte u podcastu Klidovo, kde si společně povídáme o józe, pohybu, osobním rozvoji a všem, co nám může přinést víc klidu a radosti do každodenního života. Jsem moc ráda, že jste tady a pojďme na dnešní epizodu. V minulé epizodě jsme si povídali o ahimse, tedy o nenásilí a laskavosti vůči sobě i ostatním. Dnes se společně podíváme na druhou z jam jogové filozofie, která se nazývá satya. Satya znamená pravdivost a možná si teď říkáš, to zní do duše, vždyť já vlastně nelžu. Jenže satya není jen o tom, jestli říkám pravdu ostatním lidem. Je taky o tom, jestli jsem upřímná sama k sobě, nebo sám k sobě. A myslím si, že právě to bývá někdy mnohem těžší než ta pravda vůči ostatním. Protože být upřímná sama k sobě znamená podívat se na svůj život bez výmluv a taky bez masek. A bez toho, co si myslí ostatní. Ještě taky shrnutí, co to vlastně jsou ty jámy. Teď jsme si řekli, že tohle je druhá jama, satya. A než se právě pustíme dál, tak jenom krátce připomenu, co to vlastně jsou ty jámy. V józe často totiž známe pozice, dechové cvičení nebo meditaci. Ale yoga je mnohem širší, má mnoho větší přesah než jenom na té podložce. Součástí jogové filozofie je 5 jam, neboli 5 principů, které nám mohou pomoci žít vědoměji a spokojeněji náš život. První byla ahimsa, to nenásilí. A druhá je satya, pravdivost. A právě od ní si budeme dnes povídat. Myslím si, že nejčastější lež není ta, kterou říkneme druhým, ale je to třeba věta. Jsem v pohodě. Kolikrát jsme si ji řekli, i když jsem v pohodě vlastně vůbec nebyla. A řekla jsem si jenom pro sebe, nebo jsem ji taky řekla ostatním. A kolikrát jsme odpověděli, že všechno zvládáme, i když jsme byli vyčerpané, i když už jsme nemohli. Kolikrát jsme si sami sobě říkali, jo, ještě to zvládnu, teď není čas odpočívat, a nebo to mi nevadí, to je v pohodě. Ale přitom naše tělo i mysl už dávno volala o pomoc a o pozornost. Právě tady začíná satya, pravdivost. V momentě, kdy si dovolíme být k sobě upřímné. A mnoho žen asi možná chce být silné, nebo k tomu byly až jako vychovávaný, aby byli silní, samostatní. Postarat se o všechny kolem sebe a zvládnout svou práci, zvládnout rodinu, domácnost, povinnosti. A často až někde na konci seznamu stojíme my sami. Jenže satya nás učí zastavit se a zeptat se, jak se nám doopravdy. Jak se vlastně mám doopravdy? Ne, jak bych se měla mít, ne, jak se tvářím před ostatními, ale jak se skutečně cítím. Jsem unavená, jsem spokojená, jsem šťastná, potřebuju odpočinek, potřebuju změnu. Tyto otázky mohou být jednoduché, ale odpovědi bývají někdy velmi silné. Jedním z největších učitelů saty je taky naše tělo, protože tělo nelže. Když jsem unavená, dává nám to jasně najevo. Když jsem ve stresu, dává mi to taky najevo. Už já jsem třeba vykomunikovala nebo vypozorovala na svém těle, jak se u mě projevuje stres. A jo, i když si myslím, že nejsem ve stresu, poznám to. Poznám to třeba i podle mýho prstínku, který mi to změří. Podle toho, jak třeba právě reaguju. Když něco dlouhodobě ignorujeme, dává nám taky najevo, jenže my jsme se naučili tyhle signály přehlušovat. Trošku je ignorovat. Dám si ještě třeba další kafe, protože půjdu dlouho do noci vzhůru. Udělám další úkol, další povinnost. Jo, ještě zase něco ještě musím udělat. Ale co kdybychom začali svému tělu víc naslouchat? A co kdybychom mu začali víc věřit? Protože možná už dávno ví, co potřebujeme. Dnes je totiž velmi jednoduché porovnávat se s ostatními, to jsme se taky říkali i v minulém podcastu, v minulé epizodě. Vidíme krásné fotografie na sociálních sítích, úspěchy, proměny, dokonalé okamžiky a můžeme získat pocit, že všichni ostatní zvládají život lépe než my. Jenže to není pravda. Na sociálních sítích většinou nevidíme ty celé příběhy. Většinou tam lidi dávají to, co zrovna chtějí, to, co chtějí, abychom viděli a málo kdo tam nedává něco negativního. A nevidíme pochybnosti, nevidíme slzy většinou, nevidíme ty těžké dny. A právě satya nám připomíná ta pravdivost, abychom se vraceli k realitě, k vlastnímu životu, k vlastní cestě, protože ta je jediná, kterou máme skutečně žít. Je právě ta naše cesta.
Satya taky se objevuje i ve vztazích. Kolikrát jsme řekli, to je v pohodě, to mi nevadí. Jo, tak co už. I když to tak vlastně nebylo. Kolikrát jsme mlčeli, protože jsme nechtěli nikoho zklamat. Kolikrát jsme souhlasili jenom proto, aby byl klid, protože jsme se třeba báli říct ne. Jenže dlouhodobě nás to stojí obrovské množství energie. Satya neznamená být tvrdá, neznamená říkat všechno bez nějakého rozmyslu, jen tak. Znamená být autentická a říkat pravdu laskavě, s respektem, ale zároveň nezrazovat sama sebe. A teď jedna otázka. Kdy ses naposledy zastavila a zeptala se sama sebe, co vlastně chci já? Ne moje rodina, ne společnost, ne lidi kolem mě, ne kolegyně, ne můj šéf, ale co chci doopravdy já. Po čem toužím? Co mi dává smysl? Co mi přináší radost? Protože někdy jsme tak dlouho zvyklé plnit očekávání ostatních, že přestaneme slyšet svůj vlastní hlas. To, co opravdu chceme. A Satya nás zve k tomu, abychom ho znovu objevili. Protože pravda vyžaduje odvahu. Na Satya je podle mě asi nejtěžší to, že pravda často přináší změnu. Když si přiznáme, že jsme unavené, možná budeme muset zpomalit. Když si přiznáme, že nejsme šťastné, možná budeme muset něco změnit. A právě proto je Satya tak odvážná, protože nás vede blíž k tomu, kým skutečně jsme. A pravda není vždy příjemná, ale často osvobozuje. Myslím si, že jedním z důvodů, proč se někdy bojíme pravdy, je to, že máme strach z toho, co by následovalo potom. Protože pokud si nepřiznáme něco, tak se to nemusí řešit. My to nemusíme řešit. A dokud si to nepřiznáme, dokud si nepřiznám, že jsem unavená, nemusím zpomalit. Dokud si nepřiznám, že nejsem šťastná, nemusím nic změnit. Dokud si nepřiznám, že po něčem netoužím, tak nemusím riskovat neúspěch. Jenže pravda nezmizí jen proto, že se na ní nedívám. Naopak, často se vrací znovu a znovu a znovu v podobě nespokojenosti. V podobě únavy, pocitu, že nám něco chybí, nebo pocitu, že nežijeme úplně svůj život. A právě proto vnímám Satyu jako obrovský dar. Protože když si dovolím být k sobě upřímná, možná nás to na chvíli znejistí, ale zároveň nám to otevře dveře ke změně. A věřte, že já se hrozně moc bojím změny. To je taky jedno takový lpění, je to taky další filozofie jogy, když na něčem jako lpíme, i třeba na nějakých starých vzorcích. Mám s tím taky hodně problém, nebojte se, ale snažím se. Hodně jsem do svého života zařadila Satyu, a i pravdivost k někomu ostatnímu. Hodně jsem se bála říct ne, ale opravdu mi ta Satya dala to, že musím taky myslet na sebe a ne ve smyslu, že třeba někdy se mi někam nechce a vždycky jsem se chtěla s tím zavděčit, takže jsem šla. Ale už pár let fakt se snažím myslet na sebe a říkat to, co chci a to, co nechci. Takže doporučuji taky třeba se zamyslet nad tím, jak moc lžeme sami sobě a jak moc k sobě jsme pravdiví. Protože když si dovolíme být k sobě upřímné, tak nám to opravdu podle mě otevře dveře ke změně. Ke změně, která je skutečně naše. Ne změně, kterou od nás někdo očekává a někdo z našeho okolí, ale změně, která vychází od nás. A možná právě dnes nemusíš udělat žádné velké rozhodnutí, možná stačí jenom udělat malinkatý krůček, přestat před sebou utíkat, přestat si namlouvat, že je všechno v pořádku, když vlastně není, a jen si dovolit být k sobě o něco upřímnější. Protože právě tam začíná opravdový vztah k sobě samé. A víte, co je na tom někdy nejzajímavější? Že my velmi často tu pravdu už dávno známe. Jen čekáme na správný čas, na správný moment, na větší jistotu, na potvrzení od někoho jiného. A jenže život často nefunguje tak, že nejdřív dostaneme jistotu a až potom uděláme krok. A já vás naprosto chápu a taky potřebuji jistou půdu pod nohama, ale musím se to taky naučit. Jo, taky, jak jsem říkala v minulé epizodě, mám hrozně moc co dohánět, hrozně moc co dolepšovat, ale taky se učím a jsem na své cestě. A často právě musím udělat krok jako první. A teprve potom získáme jistotu. A možná už teď víš, že potřebuješ víc odpočinku. Možná víš, že potřebuješ víc času pro sebe. Možná víš, že potřebuješ něco pustit, nebo naopak něco žít. Něco začít nového. A možná si jen čekala, až ti někdo řekne, že můžeš. Tak pokud to potřebuješ slyšet, tak ano, můžeš. Můžeš změnit směr, můžeš změnit názor, můžeš změnit třeba i výšku.
Proč ne? Jestli to tak chceš, tak proč bys nemohla? Můžeš změnit práci, můžeš dát výpověď v té práci, pokud jsi nešťastná. Můžeš se přestěhovat, můžeš se s někým přestat bavit, můžeš s někým navázat nový přátelství, můžeš někoho oslovit. Můžeš si vybrat jinou cestu, protože být věrná sama sobě není sebectví. Je to respekt k vlastnímu životu a možná právě proto satya není o hledání nějaké velké životní pravdy, možná jenom o malých každodenních pravdách. O tom si přiznat, dneska jsem unavená, dneska potřebuji pomoc, dneska nemám energii, dneska mám radost, dneska jsem na sebe pyšná, nebo dnes potřebuji něco změnit. A čím více budeme naslouchat těmto malým pravdám, tím méně budeme mít pocit, že jsme se sami sobě vzdálili. No a na závěr, tady to byla taková kratší epizodka, moc děkuji, že jste si dnešní epizodu doposlouchali až sem. Pokud si z ní máš odnést jednu jedinou věc, tak možná to, že pravda nemusí být vždy pohodlná, ale může být nesmírně osvobozující. Nemusíš mít odpověď na všechno, nemusíš hned dělat velké změny. Možná stačí být k sobě dnes o trochu upřímnější než včera. A než se rozloučíme, nechávám tady jednu otázku. Kdybys dnes měla být 100% upřímná sama k sobě, co by si spotřebovala přiznat? Zkus si na něj odpovědět v klidu. Třeba při procházce, cestou do práce, nebo v šavásáně při józe. Nebo večer před paním. Je to úplně jedno. Budu moc ráda, když mi napíšeš, co v tobě dnešní epizoda otevřela, nebo jaké myšlenky si z ní odnášíš, jestli z ní třeba nějak rezonuješ. A mějte krásný den. Opatrujte se a budu se na vás těšit u další epizody podcastu Klidovo, nebo třeba na podložce ve studiu, anebo jen tak. Mějte se krásně a hrozně moc vám děkuju.